A to není na mikrofon? Bude. Jo, to už je na tento mikrofon. No, jo. Tak protože je to pro mě výzva a nemám problém pozvání nepřijmout, je to pro mě možná i čest a jsem tady rád. Jsem tady rád po 2,5 roce, kde mě produkce se snaží ulovit. Tak se jí to podařilo. Nemám, protože jsem tak vytížený, že jsem i vynechal hodinový rozhovor s panem rešeržistou, tak měl jsem mu asi trošku víc práce. Tak se nechám překvapit a konec konců já jsem na improvizaci zvyklý, tak scénáře si taky nepíšu, tak se na to docela těším. Jestli ho ta práce furt baví po těch letech? Těším se, no, akorát mám vyschlo v krku, takže uvažuji, jestli si dám vodu nebo pivo. Si vyhraje to pivo, protože už jsem si jednou před chvilkou dal. I když jsem si říkal, že nikdy nebudu pít před tímhle rozhovorem. Takže zásady jsou to, aby se porušovaly. Ale těším se na to a cítím se v pohodě. Mám se prima.